Zkuste to. Vidíte, to je to řádko. To je od řádko. Já to nechci párovat. Posrav, nic nebude. No, to je od řádko. Nic nebude, já to nebudu párovat. Nebudu to párkovat s tebou. No a teď už můžeme pojmenovat. Najde to mobil. Tam bývají nebo to. Vytvořit tu mapu. Tak, jeden. Najde ten telefon, najde ten telefon. Teď dáme to map name, že jo? Já to tak dám přes rectangle, vole. Počkej, já musíte do toho body dát. Takže to nebude jako na DPG, ale bude to. Víte, potom je ten. Hej, pošli mi to. Tak. Pičo, to mě baví tady. To jsme měli říct jako. Když budete platit. Takovou trochu. To ne, to je mrtké ze zřve, takovýho. Protože jsem ho zapal. To je ty půjde. Ne, To je drahoza. ne, to ne. 24, 400, to jsem říkal. Hej, už to posíláš. Musíme dát první bod, čo? Hej, ty vole, čemu pošlete vole na to? Nemohu zapít útkor, tím musí najít vole. To taková mrtka. Tak si vyberte z toho obrázku něco. Pojďte na to obrázku. Až fakt mrtky se na tě sesty to nezvládne. Spíčky. Tak si podívejte, jaký má střed. Ten notebook zvládne na prostě. Jo, tak najde můj mobil na Bluetooth. Já bych si s tebou šel párovat, nechci spárovat. Napište si tím mobil. Tak já to vole zruším pak vole. Ale nechci to. Dělej vole, dělej. Ty jsi úplně magor člověk. Ale co tě na tom vadí vole? A když se spálíš, tak co? Budu s tebou spárovat. No a když to zrušíš, tak co? To bude zaznamenaný. Co? To bude furt zaznamenaný. Na co? 6, no. Jdeme, kámo, tyhle. To nemá ne. 160. Vy si se mě děláte srandu tady? Vy si se mě děláte srandu nebo co? A posíláte ty moje fotky ke mně nebo co tady je? A co děláme? Co to tam bylo? No jestli dajme. Ještě na nebo stojíte a tohleto. Pracujte, prosím Já vás. jsem si koukal, jak to budu tak vysvětlit, pane učiteli. Prosím vás, dívejte se sem, dělám to společně. Nebudu to vysvětlovat osobně. Každému. Dívejte se, prosím vás, sem. Dám si nové. Ještě si ale udělám, prosím vás, já použiju tu kádu. Já si udělám, že tady má.